Kdo je pro vás největším favoritem letošního ročníku Ligy mistrů? Můžete každý jednotlivě svůj názor. Já si myslím Šachtar Donetsk. Největší favorit Ligy mistrů? Velmi kuriozní tip. Dobrý večer, Zduř, já zdravím všechny sportovní maniaky tu na tým fajným kanálu. Tak vy jste slyšeli toho ostravského patriota Tomáše Galáska, který tým je pro něho favorit a já si myslím, že dneska bychom měli fandit aspoň tému Baníku, jako Šachtar Doněck, rozumíš? Bo třeba ten náš ostravský Baník, ten asi v životě jako Ligu mistrů hrát nebude, jo? Takže my tu ve studiu a moji kolegové hned vlevo, my tu aspoň budeme fandit tému ukrajinskému Baníčku Šachtar Doněck, jo? A to je těžká dřina. Oni dneska Synci na Bayernu hrajou strašně důležitý zápas. Minulé to prošvihli, rozumíš, jak asi remíza nebo co? Dneska musí být body doma. Takže dneska to tu budeme rubat a to je těžká robota. A těžké fandění a to zvládnu jenom Synci z Ostravy, jako jsou já a moji kamoši. Tak čum na to, kuda, nepřepínej, to ti říkám. Příjemný dobrý večer ode mě ze studia fotbalové Ligy mistrů. Tohle je dokonalá havířská sestava. Marek Jankulovský, Václav Sirkoš, Martin Lukeš, Milan Baroš a Ruda z Ostravy. No co kousek, to teda skutečně klasický týpek. Marku, jak je to možné, že vy tyhle všichni borci dávají prostě góly? Tak je to tím, že jak říkal už tady Ruda, jsme prostě z Ostravy a tam ti talenti jsou a tady ti kluci vedle mě, jak Svěrky, Luky, Bary, těch gólů dali spousta. Mimochodem, Vašku, ty si dal ten nádherný gól, o kterém tady byla řeč. Jak často si na něj vzpomeneš? No, tak určitě často, protože samozřejmě byl to první gól na Euru a je za nároďák v podstatě, takže samozřejmě jeden z nejlepších nebo nejslavnějších gólů, který jsem kdy dal. No, mimochodem, teď, když se vás tady vidím, tuhle partičku, tak jste jeden větší rekordman vedle druhého. Martine, ty máš asi nejlepší průměr v dějinách českého fotbalu. V reprezentaci dva zápasy, dva góly, gól na zápas, kdo to má, že jo? Vzpomeneš si na ty góly? Vzpomenu si na ty góly, dal jsem je ve Slovinsku a dokonce si vzpomenu, kdo mi na ně nahrával. Byl to Radek Bejbl a Vrátěl Lokvenc. A je to strašně dlouho, ale pamatuju si na to dobře. Pro Milana samozřejmě obrovský vrchol mistrovství Evropy v Portugalsku a titul nejlepšího střelce. No tak Bary samozřejmě souhlasí. Za klasického souhlasu také Rudy z Ostravy, že jo? No já jsem se trošku bál, Synci, o jakém průměru se tu bavíte, jako jo? A to byly góly. To byly góly. Já jsem se koukal trošku níž a to tam není špatné, no. A mimochodem to dnešní naše ostravské studio, jo, mimochodem to dnešní ostravské studio, přátelé, udělalo velikánskou fotbalovou revoluci také na Bazalech. My se na to podíváme, alespoň v krátkém, no to je naprosto neuvěřitelné. A hoši, co vy na to? Vy jste na to zvyklí, že jo? Že vždycky, když jste vylezli v téhle sestavě na hřiště, tak to tam takhle vypadalo. Tak bohužel jsme neměli úplně to štěstí, aby se tolikrát spolu potkali, ale já si myslím, že co se týče fanoušku, tak ty vzpomínky jsou jenom krásné a to můžu doplnit jenom z benefice. Kluci, když hrali o titul, tak tam ty zápasy byly plné. I když se vlastně hralo o záchranu, tak měli plný stadion a je to zážitek a myslím, že to publikum a ty fanoušky u nás můžou zavidět všichni. Ruda tady mluvil něco o fárání, o tom, že Šachtar je vlastně ukrajinský Baník. Byli jste někdy vůbec dole v dole? Určitě, měli jsme tam, myslím, dokonce jednou nějaký... Soustředění? motivačka. Měli jsme tam nějakou akci se sponzorama a bylo to příjemné, fajn. Počkej, to jste se chtěli zbavit sponzoru, jo? Nebo co? Hele, nehrozili vám, že když to nepůjde, takže si půjdete zafárat dolů, jako na Ostro? Ne, ta doba už je pryč. Dřív se to říkalo, ale my už jsme to nezažili. Ostrava je město, které je plné horníků nebo havířů po vašemu. Potkávali jste se někdy, dávali vám třeba najevo, když byli nespokojeni s vašimi výkony? Tak to bylo dřív, jakoby před mnoha lety, jakoby chodili i hráči ligoví občas fárat a bylo jim vyhrožováno, když se nedařilo, ale my už jsme se s tím nesetkali. No. Pánové, díky, v tuhle chvíli se rozloučíme s Milanem Barošem, který má ještě o víkendu samozřejmě ligové povinnosti v tom jeho ostravském Baníčku. No a my si dáme, co bychom si mohli dát? No písničku, Ruda z Ostravy. Jasné, já jsem pro vás složil, Synci, takový remix. Víš, jako když je to dneska o tým Šachtaru Doněc, tak mě napadla, u nás máme hymnu Baníčku, já jsem to trošku upravil, víš? Tu slušnou. Co, počkej, si jenom vemu trsátko, můžu si vzít trsátko, ne? A to je live, že jo? Říkal jsi to. No, co? Trsátko. Trsátko, no jasné, no. Jasné. A jinak potom mi dáte každý za to prachy, to je jasné, no. Baníčku, my jsme s tebou, neopustíme tě, na telku čumět budem, jak
tu tisinci z Ostravy. Na, na, na. Šachtar Doněck dneska vyrube. Vyhru aspoň 3-0. Na Bayernu budou čumět, jak navolá. Stačí, ne asi? Pořádku. Že jo? No tak zatleskej, to bylo. Taky, mám taky teda. Tak jo, dobrý to bylo. Když dobrý to bylo. Z Ostravy, tak můžeš tak. No my v tuhle chvíli se rozloučíme s Rudou z Ostravy a vracíme se k fotbalu, protože dnes nás opravdu čeká utkání mezi Bayernem Mnichov a Šachtarem Doněck. Zůr, synci, díky. Tak.